Hele, já koukám, že na ČSFD nemáš žádnou oblíbenou herečku. Fakt? No nemáš. Ty jo, já na to asi nějak zapomněl, nebo snad to neměl náladu, nebo čas. No to je jedno, víš co, někoho mi řekni, já to tady doplním jen tak pro formu, to je úplně jedno kohokoliv, ať to není prázdný. Třeba Mej Záhnaj. OK. Počkej, přece si tam nedáš pornoherečku. Proč bych nemohl? Vždyť na tebe koukají děti. Tak já nevím, třeba Megan Stelinac? Fajn. Řekl jsem žádný pornoherečky. Ale víš co, tak tam dej třeba vlastní babičku. Žádný pornoherečky. Hele, koukám na tvůj profil na ČSFD a ty tam nemáš žádnou oblíbenou herečku. A není to kvůli tomu, že se díváš do psacího stroje? Teď to je možný.